říkáte si lidi občas, kdo za to asi může? Kdo to udělal? Tak přesně tyhle ty otázky mám dneska, tady krásně zodpovím, protože tady máme dneska hru, která se jmenuje Brain Go a jde v podstatě o to, že my dneska lidi budeme tady prostě vyhledávat ty odpovědi, ty správné odpovědi. Já vám krásně zodpovím všechny otázky, které vám tahle ta hra krásně dá. Jednou, že tahle ta hra je taková ta klasická puzzle hra, ve který prostě se budeme snažit zodpovědět všechny otázky a přijít na všechny možný nějaký hádanky, které tam prostě budou. Tahle hra vypadá velmi dobře. Takže pokud vám byl v rejku líbit, hoďte samozřejmě like, já už je rovnou na to kliknu a jdem se to rovnou instantně vrhnout. Na jedno začátek tady máme prostě největší jednoduchou věc a to konkrétně to, že máme prostě dokončit větu. Prostě hi, nice to meet you, prostě takový tutoriál, jako tak nás naučit, jak vlastně to máme jako dokončit. No a pozor, a už to tady začíná bejt, prostě seš hladovej, přesně tak, hladovej teda v tuto chvíli teda zatím nejsem, ale no, banál bych si klidně dal. A už je to tady, začíná to tady v tom třetí levelu už tím, že vlastně tady začínáme teda prohledávat nějakou ženskou, jestli nemá u sebe nějakou zbraň. Tak co ženská? Já bych očekával, že tato ženská mít u sebe žádnou zbraň nebude, přece jenom vypadá tak jako nějak slušně, takže si říkám, že by u sebe nemusela mít vůbec nic. Takže začne hezký od spoda, pomalu, OK, takže ona má takovýhle krásný kunaj, jo, a má třeba ještě něco jiného u sebe. Tím teda nic jiného teda v tuhle chvíli jako nevidím. Dobře, no tak evidentně asi ne, no. Takže jenom takhle zobrazíme ten kunaj a to je v podstatě všechno. OK, tak nice. Pozor, a teď máme prohledat Bad Girl, to si děláš legraci. Takže pojďme prohledat Bad Girl, jestli má u sebe teda nějaký zbraně. Schválně, začneme teda začátkem, teda hlavou, tam teda vůbec nic, teda jako ani pod tou maskou není vidět nic, což je celkem zajímavý, ani teda hlavu nemá, nebo já nevím. Ale pojďme pomalu a jistě dolů. Kámo, já se trošičku občas bojím, jako co se teď na mě teďko ukáže, co si budem. Jako, no. Wow, už jsem se bál, že tam žádná kámo třeba podprsenka nebude, už to bude fakt jako trapný. Ale OK, no jsme, máme teda betereng, OK. Co tady máme teda, nožík a na druhé straně šíp, OK, a to je všechno. Teda ne, že ne, ale nečekal bych, že zrovna teda jako Bad Girl bude mít nějaký šíp, OK, ale nebudem to řešit. Ale, pozor, level 5, jo, work of your girlfriend's anger, takže musíme vyřešit to, aby tahle ta ženská nebyla na nás naštvaná. A to máme teda udělat tím, že teda zmlátíme tohodle kluka totálně do mrtě, aby teda jakoby na něm si vybila takhle ten vztek. Jo, by the way, lidi, tohoto nikdy životě nedělejte, jo, prosím vás, nemlaďte se, jo, je to taky na prd. Pozor, máme tady teda Batmana, jo, level 6 a máme zjistit to, co je jeho super schopnost. No, ne, že ne, ale co je super schopnost Batmana, tak jako jsou money, no, protože má prostě peníze a nic víc. Asi je vědětně furt neustále, máme teda přidávat jako peníze, protože jo, prostě to je to nejdůležitější na něm. Již ne, ne. Co je tohleto, lidi? Co to je? Neříkej mi, že mám... Ježiši Kriste. Mám, že se mám jako trefovat do záchodu, jo? A to je jako cílem teďko týhletý minihry, jo? To si děláš legraci ze mě, ne? Kámo, to si děláš ze mě legraci. Koho tohoto sakra napadne dát vůbec do nějaký jakhle hry? To fakt občas teda jako nechápu. Počkej. Surgery on melon. Ne, kámo, ne, já musím takhle rozpůlit takhle melouna. To si děláš legraci, já potřebuji z něho vyndat ty semínka, takže semínka mám a dobrý. A teď ho můžu nějak zašít? Ne, děláš si legraci, že oni ho fakt zašili. Ježiši Kriste, co to je za kravinu? Si děláš legraci, že ještě k tomu musím tady rozříznout tuhletu, ten lilek. A z toho lilku já vytáhnu malej lilek a pak ho samozřejmě zase zašiju. Kámo, kdo tohle vymýšlí? Kdo tuhle tu hru fakt vymýšlí? Trošku si říkám, jestli nebyla chyba tohle tu hru natáčet, protože to je fakt úplně šílený. Ježiši, a co je tohleto? Normálně tady, mám jí vybrat správnou velikost. Buď bude mít pomeranče, nebo bude mít melouny, nebo v uvozovkách jablíčka. Prostě ta holka má malý prsa, tak jí musíme udělat daleko větší prsa, takže jí dáme melouny a je spokojená. Co to je? Máme teďko v tuto chvíli dělat to, aby ta ženská ztratila váhu, aby neměla tak jako to prostě předbytečný tuk, nebo já nevím, jak to jako vám vysvětlit. Nicméně musíme jí teda nějak jako zařídit to, aby teda začala cvičit. Takže tohoto teda prej ne, činky taky ne. A co tady tahle ta... Počkej, cože? Jo.
To si děláš legraci, ne? To si děláš legraci, že jenom díky tomu, že jsem jí sundal v oblečení, tak prostě ona ztratila váhu. Ježiši! Pozor, máme tady teda evidentně asi nějaký jakoby článek a máme to nějak dát dohromady, aby to takhle dávalo logiku, jasně. How would you rate the game? No, radši tohle to, kámo, možná, nebo takhle. Takhle bych to znovu hodnotil. Protože to je fakt šílený. Pozor, máme zase znova prohledávat nějakou ženskou, jestli nemá u sebe nějakou zbraň. Víte, co je zajímavý? Zatím doposavat jsme prohledávali ženskou. Doposavat jsme neprohledali ani jednoho chlapa, jestli má u sebe zbraň. Protože, já nevím, ta hra je evidentně hrozně sexistická. Nebo já osobně nevím. Čuž na to, zase, hele, máte granát. To by mě fakt nenapadlo, že bude mít u hlavy granát, to fakt ne. Co tady bude mít dál, doufám, že má podprdu. Má podprdu, je to v pohodě, dobře. Vážně, vážně tam má pistoli, kámo, to si děláš legraci, ne? OK, a co máme tady dál, máte nějakou, jasně, co to je, jako má vážně náboj jako v noze, jo? Co to je, kámo, co? Pozor, teď máme teda v tuhletu chvíli teda vyčistit tohleto auto a pak ho máme i navoskovat. Takže bych to na začátek teda viděl na to, že teda samozřejmě takhle teda jako vomujeme auto, úplně totálně na začátek. Pak ho samozřejmě musíme i vytřít, protože nesmí být mokrý. A potom ho samozřejmě navoskujeme, easy, kámo. Nádhera. Jako tyhle ty tásky mě občas fakt jako baví, jako tyhle ty puzzle hry, to, mě to fakt baví. Jenom občas jako si občas říkám, že to je jako demence opravdu těch vývojářů, co tam dávají za ty kraviny, to je hrozný. Pozor, máme teda zachránit tyhle ty zvířátka, takže já bych to viděl jednoduše, zvířátka dáme nějak teda k tyhle ty paní, nebo nevím, jak je mám zachránit, protože... tady ten ptáček? Jo, aha, my jsou takhle na sobě, jasně. A teď jsou všichni šťastní, nice. Protože nejsou hlavně na té vodě. Pozor, v tuto chvíli máme nějak jako zjistit, jak ta ženská doopravdy vypadá. A jak to sakra chceš zjistit, jako, já nevím, jako poleší vodou, nebo... Počkej, pozor, vás se schová do vody. Kristovaného, co to je? To je nějaký démon, ne, z řeky. What do they really want? Pozor, takže teďko v tuto chvíli musíme zjistit, co opravdu tyhle ty lidi chtějí. Takže, vezmeme si teda tu svítilnu a... Ohohoho! Dobře, tak to je docela zajímavý, teda jakože jsme zjistili, že ten chlap je vlastně v přesrojení démon a ona vlastně chce jediný, co chce, tak jsou peníze. No... OK. Ježišmarja, pozor, máme zastavit tyhle ty šváby, rychle musíme zastavit. To je to nejhorší, co může být, mít prostě někde šváby, to je to nejhnusnější, co může být, kam. Já vždycky totálně mám prostě husí kůži, když to prostě slyším, to je fakt humus. Proč je tenhle ten týpek nervózní? Schválně, máme to zjistit. Wow, pozor, tady týpek evidentně schovává nějaký časáky pro dospělí. A to evidentně se asi naší mamince tyhletý líbit nebude. Playboy, kámo, a mamka už je pěkně naštvaná. Vůbec se nedivím. Jak vytvořit masterpiece, jakože prostě skvělou nějakou fotku nebo tu sochu? Já si myslím, že skvělou sochu nejlépe vytvoříš tím, že právě jako zničíš ruce, ano. Většina soch má právě zničený takhle ty odseknutý ruce. A nechápu, komu se to sakra může líbit, jako já fakt si občas říkám, že je WTF. Máme dodělat tohle ten emoji, tak uděláme emoji tím stylem, že uděláme jakože nechceš, nebo uděláme jakože smajlík, aha, to je všechno, jo, to byl celý úkol, jo, kámo, děláš si legraci. Astronaut má problémy, pozor, just nemáme problém, počkej, tak já mu dám teda takovouhle kopuli a jo, yes, je to vyřešené, prostě už žádné problémy nemáme. Pozor, máme teďko v tuto chvíli se trefovat takhle jazykem týhletý žáby po těch jakoby komárech, v podstatě jsou to komáři, že jo, doufám. Co ta žábačka udělala? Děláš si ze mě legraci. Pozor, ten týpek v tuto chvíli vůbec nemůže vidět, takže musí mu dát samozřejmě tyhle ty brejle, aby se na sebe podíval. Easy, kámo, to bylo to nejjednodušší, co může být. Ježmarja, mám ho zachránit. Otevři dveře, dobře, jo, přišel hasič. A jo, zachránil ho, ty gázo, tak to bylo jen tak tak. Pozor, máme teďko v tuto chvíli najít skrytýho superhrdinu. Ale jak to chceš sakra jako zjistit? Aha, skrytý superhrdina byl tady. Wow. Ant-Man, kámo, prostě nepochopíš. Healthy eating is important, pozor, takže evidentně musím dát pryč tady z tohohle burgeru nějaký jako věci, nebo mám to, pozor, mám takhle vyčistit tohleto. A ano, takže ten burger ve finále je brokolice, jo, mi chci říct, nebo jak to mám chápat. Dokážeš tohoto přečíst, schválně, co se tam teda ukáže? Bad eyes, aha. OK, takovýhle sviňárny na mě tady. Embarrass hair, OK, počkej, cože?
mám teda... Ne, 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 lidi, OK, takže vymažeme jí teda tyhle ty šaty a evidentně se pod ní skrývá úplně kompletně něco jiného, než normálně je. Ty krása, ne, tak ty nohy teda byly pěkně hnusný, to bylo fakt nechutný. Pozor, jedna z těch soch je ten přímo jako nějaký člověk, jo, takže to by mě celkem zajímalo, kdo z nich teda, jo. Ale tu zbraň můžeme vzít, jo, počkej, stačí vzít možná peníze a on se vohne, ne, ne. OK, tak počkej, takhle, dáme tam peníze. Aha, tenhle ten, no jo, OK, no to je zajímavý, já jsem teda spíš očekával to, že vezmeme ty prachy a najednou zjičení se za mnou prostě rozeběhne, to by byla větší sranda, ne? Pozor, máme dodělat ten obrázek, Ježíši Kriste, co to je? It's good to see you, Kriste, stop the flash, máme zastavit flashe, dám mu tam takhle kámen a mu zakopne, ne? Dobře zakopnul, pěkně, to se nám podařilo. A teďko v tuto chvíli máme odemknout ten telefon, ale bohužel teda nevím žádný kód, takže vidím to spíš na to, že tam dáme takhle ten palec a vlastně jako tím ho odemknem, ne? No easy, prostě máte tam tento touch ID, anebo prostě tam máte tu čtečku otisku prstů, ne? Pozor, tenhle ten týpek je hladovej, takže musím mu dát teda nějaký jídlo, co tak mu dát za ten burger? OK, jako vážně? A že to bylo takhle jednoduchý? Kámo, kdyby to bylo takhle i v životě jednoduchý se takhle najíst, tak prostě hej, vůbec nic neřeším. Já si vymyslím, že chci kámo zrovna jako palačinky, dej mi je, vezmu si je, s nimi je. Easy kámo, nejlepší, co můžu dělat. Oh, pozor, máme teďko v tuto chvíli vymazat tady tohohle špatného týpka. Jak ho mám ale sakra vymazat, jako počkej, jo takhle? Já chci legraci? Počkej, jak ho mám vymazat? Jo, on se toho bojí. OK, oh nice. Když má jenom takhle se vymazal týpka a on prostě zmizel, what the fuck? Ok, teďko v tuhle chvíli máme teda evidentně se rozhodnout, co bude naše a co bude teda tvoje. Tak já to vidím na to, že moje bude to malý a tvoje bude, ne, obráce, takže moje bude takhle a... my banana is bigger than yours. What? Pozor, v tuhle chvíli máme teda jako fláknout jakoby toho krtka, který takhle vylejzá, jo, on se to takhle jako říká, ale... Musíme teda v tuhle chvíli teda jakoby nějak jako dostat na ten párek. Kámo, nebo... Jak jsi se měl legraci, že jsem měl jenom fláknout toho krtka přes hlavu a to bylo všechno. Takže jdem otevřít ten safe. OK, K9, Y3 a E5. OK, zajímavý, takže 935. Schválně, 935. Confirm? Ne, špatně. 539, schválně zkusím, 539, confirm, taky špatně. 359, tak schválně, 359, confirm, taky ne, kámo, taky už se rozhodněte, bože můj. Tak ještě 395, bude to správně, není takový WTF, to je KYE. Já fakt teď nevím, jako v čem je problém, kámo, já jako, fakt teď nevím. V čem je to problém? 593, taky ne. Tak 953. Nice. Prostě museli jste zkoušet všechny kombinace, jo, takhle to jednoduše vidím. Find a show they both like, takže máme najít teda tu show, kterou oba dva úplně totálně zbožňujou. Co tam dá takhle Titanic? Stane se něco? Počkej, Titanic, dám tam Titanic. A budou to umilovat oba dva? Yes! To bylo úplně to nejjednodušší. Pokud jsem mohl přepínat programy, anebo jsem tam udělal DVDčku, který tam měli vedle, tak logicky. Jak by se tenhle ten týpek měl bránit? Dáme mu takhle baseballku? Ne. OK, dám mu basketák? Ne. Dám mu jabko? Taky ne, tak dáme mu pavouka. A bude z něho Spider-Man. Jej! Pozor, kde se ty lidi schovávají? WTF? Počkej, musíme najít teda, kde se... Počkej, dáme světlo, počkej. Krásná zvíře, takže nice. OK, to bylo docela jednoduchý. Že mi si odemkla nějaká mini hra, že X-ray vision lidi, jo. A já teďko v tuhle chvíli teda můžu zase mutáčko teda prohledávat tyhle ty ženský. Neříkej, že tam budou jenom ženský, jestli tam budou jenom ženský, tak to instantně vypínám, protože to mi přijde fakt jako úplně už jako pošahaný, že prostě fakt je jenom jako hry o tom, abyste prohledávali ženský. My začneme teda samozřejmě ženskou, ano, prostě logicky, normálka, prostě v té hře už to fakt jako jinak být nemůže, mě přijde občas. Ano, máme teda všechny tyhle ty zbraně, děkuji. Co tady máme dál? Ano, další superhrdinku, další ženskou. Ano, Wonder Woman, jasně. Tady něco a něco dole tady, nevypadá to, že... Ano, OK, věci, který má na sobě Wonder Woman, logicky. Pozor, zase tady máme Batgirl, Ježíš Maria, prostě to nepochopíš.
prostě samý ženský tady budou, jako reálně, jako já proti tomu nic nemám samozřejmě, ale jde spíš o to, jako že proč tam jako nedají nějakýho chlapa, aby to nebylo tolik sexistický, boha. A teďko v tuhle tu chvíli teda máme jakoby najít nějakou její, jakoby, jak to říct, jako že je někde jako zraněná, jo, nějaký poranění, třeba nějakou zlomenou kost, že by tady někde nejspíš měla, nebo já nevím. Já to teďko takhle jako prohledávám a nevidím teda vůbec nic, jo. Což mi přijde taky jako trošku zvláštní. Takže, a počkej, zlomená kost, yes, vidím to. Zase další ženská, ou, oh, ježišmarja, jaká to kámo jako náhoda, že prostě žádná jako ženská tady jako nechybí, to je prostě šílený, jako já nevím, no. Je, další ženská, wow, no dobře, tak asi pojedeme jinam. A nebo to vidím jednoduše, lidi, možná to tady asi dneska stejně už pauznem. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like a příště bychom se ještě tak vrhli třeba znova dál, pokud byste o to měli zájem, že jo, takže asi tak, uvidíme se ještě tak příště a zatím, čus.